voda nespoutaná, vlídná a romantická, hojivá i léčící. Té poslední ze jmenovaných vděčí 10 000 pacientů všech vyhlasných západočeských lázní za navrácené zdraví. Vydejme se do nepříliš vzdálené minulosti po stopách lázní, jimž nebyla souzena sláva. Do vesničky ležící v podhorské krajině, s níž spojila svůj životní osud ostrovská industriální učitelka Anna Leinbachová. Zdravotní potíže subtilní ženy způsobily nejen její předčasné penzionování, ale byly též zdrojem nezdolné životní energie při poznávání tajů přírody i v jejím dalším životě. Její sílu však později vyčerpávalo podnikatelské úsilí. Existenční zlom pro Annu Leinbachovou začal roku 1929. Tehdy si v okolí obce všimla přírodních anomálií, svědčících o neobvyklém chemickém složení podzemních vod. Nadána obchodním talentem pozemky okamžitě koupila a zajistila si na nich i kutací práva. Historie lázní začala. Tu vodu brala ženská, měla koně a měla tu dřevěnou lejtu. Jo? A z toho tal vozila tu vodu jako nahoru. Do Žďáru a na Jáchymov. No ale tam to bylo vyzděné, 3 schody byly, zděné schody tam byly dolů, do té studánky, no a trubkou tekla ta voda. No byla studená. A my jsme tenkrát nevěděli, jestli je aktivní. Chuťově dobrá. Stanovisko odborníků k léčivosti vody, jež se podobala vodám Jáchymovským, bylo skeptické. I přesto Leinbachová zřizuje v pronajatých prostorách ostrovského zámku speciální lázně léčivé s komplexním balneologickým režimem. Později lázně rozšiřuje i do tehdejšího Starobince, dnešní polikliniky. Sedm pokojů minilázní hostilo do roku 1935 na 5 000 pacientů. O jejich spokojenosti svědčí celá řada děkovných dopisů, které se dodnes dochovaly.
Prokazatelný léčebný úspěch však stát považoval za konkurenci lázním v Jáchymově a konce si neudělil. A to ani na zásilkový prodej léčebných prostředků. Jistou úlohu zde sehrály i obavy z možného příchodu německého kapitálu, již tehdy ovládaného Hitlerem. Postoj státu a nekalé praktiky konkurentů, lékařů Grosse a Wanera, podnikajících ve zbylých prostorách zámku, způsobili Leinbachové finanční katastrofu. Planou se ukázala možnost spolupráce s německou armádou v průběhu války a Leinbachová po 12 letech neúspěchu v podnikání svoluje k prodeji svého majetku. Poslední nadějí lázní i jejich majitelky byl nález uranové rudy v Hlubokém. Ale i ta zhasla s koncem války. Tady to právě bylo vodní, to kutání. Aně Leinbachové je vyčítána spolupráce s Německem, které jí poskytovalo dělníky při důlních sondách. Přestože získala potvrzení o loajalitě k československému státu, byl její majetek roku 1946 zkonfiskován. Kdy zemřela, neukázala se. Tak skončil pohnutý příběh lázní ve stínu slavných pramenů.